Jinak zápasů je cca 37-38, protože ještě bylo řečeno, že se bude jeden, dva zápasy vkládat. Takže to není jako gala, je běžný, je turnaj, nebo běžný, je to Ligárka jednička, tady mohli Českou zvolit u kontaktu, takže předpoklad je, že se ještě jeden, dva zápasy vloží, protože jeden zápas upadl, tuším, ale zase na druhou stranu Horec, který přicestoval, tak aby si za zápasem, takže na Bohemčan jde tady o sport, tak aby zase nepřijel domů zklamán, že neměl zápas. Na první zápas mohl nastoupit, předpokládám, už tady jsou, takže se omlouvám, tady, to je pořádek. Tak 63, K1 starší žáci, rok červený Pavel Malý, rok podrý David Kuba. Poprosím čou, myslím. Poprosím arbitry, děkuji. Jinak hlavním rozhodčím je předseda komise rozhodčí Českého zvazu Klub kontaktu, pan magistr Jan Prána. Na moji kabinku budou pomáhat Jaroslav Petrval, mezinárodní rozhodčí. Petr Balej, Jirka Běl, a Lukáš Burkoň. Jinak ti z vás, kteří tady po polize v Československu Klub kontaktu zůstanou, aspoň předpokládám, že někteří z vás večer od 19.00 proběhne ten rváčů rivalové pořadí čtvrtý profesionální gala večer. Poprvé zde lokomotivy Plzeň, předtím to bylo v jiných prostorách, takže se myslím, máme na to těšit. Je tam 13 zápasů, z toho drtivá většina v K1, je tam, myslím, jsou tam dva zápasy profesionálního boxu, jinak zápasy budou rychle, myslím, odsýpat, protože jsou většinou tříkolové, je tady jeden titulový, ten se týká o mezinárodní titul, myslím, České republiky, Marko Pro, Českého svazu Klub kontaktu, Nikol Gruberová z Atomgymu a hodní srbská soupeřka z Victory Gym Nový Sad. Tento první duel Franko rozhoduje mezinárodní rozhodčí Chabatko, přijde má pan Jan Prána. To je prosím tě kamarádovou kluk, ten v červených trinkách, ale ten boxuje 3 měsíce, ty vole, vyzral se na hokej, šikovnej, hrozně šikovnej, srdcař. Akorát, že vůbec nezavírá nohama, jo. Vyjde dobře, rukama.
X-Fight Night, pořadí druhá profi akce, to je vzniklé série profesionálního MMA, tak doporučuji zaskočit do toho hotelu, Praha ještě jsou mání nějaké vstupenky, přece jenom sál toho hotelu není nafukovací, ale bude to stát za to, budou tam dva titulové zápasy, pásy XFM, které jsou rovněž pospěšně udělané, takže uvidíte tam Carlose Vémolu, tuším, zavírej to! A uvidíte třeba Pacha Moranova, Monstra, můžete a další pokuse, takže si myslím, že Roman Kutě čas, tento přednároční čas. Komotel Praha a Galavečer XFM. Dobře, Davide, a funguj! Dobře! Dobře, Davide, jeď! Jeď! Jeď!
Zaber, Davide, zaber! Davide, boxuj! Všechno, Davide, všechno, dělej! Jsou spoře oblečeny dámy, ne, jsou kimony, protože jsem mladý, přibližně netěšil.